co jsou to vlastně sny. Pokud se budeme řídit Wikipedii, jedná se o významnou psychologickou událost, při které mozek vytváří během spánku iluzorní hlasy či vjemy. Sny jsou často projevem nereálných věcí. Pojďme se společně podívat na základní fáze spánku. Za prvé, usínání. Jedná se o přechodnou fázi mezi bdělostí a spánkem. Během usínání má člověk sklon k těkavým myšlenkám a polosnům. Snadno podléhá smyslovým klamům, na které může zareagovat čkupnutím těla a následným probuzením. Fáze 2. Non-REM fáze. Dochází k tělesné regeneraci, tělo se sklidňuje, tato část trvá nejdéle a sny se při ní vyskytují výjimečně. Fáze 3. REM fáze. Tato fáze spánku je nejhlubší a nejsilnější. V této etapě spánku se lidem také zdají nejčastější sny. V této fázi můžou například učitelé strašit studenty a jejich kolísající prospěch. Často pod bodem mrazu. Fáze 4. Probuzení. Návrat ze spánku do stavu bdělosti. Mnohem se podobá fázi usínání, ale zpravidla probíhá mnohem rychleji. Určitě každý víte, že máme sny hezké, máme sny zlé, noční můry. Ale víte, co se s námi přesně ve spánku děje? Víte, proč se vám někdy zdají sny hezké a někdy zlé? Myslíte, že spolu hodné a špatné sny bojují? Jak myslíte, že to v noci ve vaší hlavě asi vypadá? Everyone's
to the suburbs.